Takže čau, tady si našel nový video, dneska tady máme Pilot Flying Simulator, nějak Pilot Training Flight Simulator. Hráli to poprvé, doufám, že mi to půjde a doufám, že se vám tohle video bude líbit. Tak jdeme to zapnout, takže tady je nějaký tohleto, jo. Já nevím, co si vybrat. A tak asi já půjdu, zkusím Orange a zkusím třeba tohleto, to je malý. To by mohlo být dobrý. Aha, to je za Robux. Tak já schválně třeba z Tokia přilítnu na to Coast Guard. O, ale co tady mám dělat? Haló? Tohle to je Ranto. Dobrý, funguje. Hoši, tak tohle to je hodně promakaný. Tady mám schválně nějaký airliner a tady mám třeba Airbus a tady dám třeba Qatar. Sehrál mistrovství světa v Kataru, tak proč nemůžeme si dát letadlo, že YZ, jo, to je asi Y, takže tak kontrolky. Ečko, tak engine, tak. Jo, takže myšku se zapáčí. Ale pushback, jo, takže Pčko. A teď, když dáme plyn, tak půjdeme dozadu. Jo, dobrý, takže já trošku zrychlím. A zkusíme přistát na ten pidělstrov. Tak. Zapnu a jedu. Jde tady nějak věř, první. Zrealita. Tady zpomalení, já potřebuji najít nějak na tu čarový vzítej, takže já půjdu tudy, tady se rozjedu tak trochu. Tady bude zlítání, takže já odjedu až nakonec. Zrychluju, počkej, ale teď bych neměl moc zrychlovat. Ale zatím jako se mi tato hra dostatečně dost líbí. Lidi, tak to co se provedl, ty kokos. No nic, tak dojedeme na to na to zlítání. Asi pomalu, to bude asi lepší. Tak zatočíme. Tak, já přidám asi z větší dálky, takhle. Takže, co tady altitude hodně, to znamená. A tohle, asi když pojedu tohle myší, tak pojedu nahoru, asi vzlítnu. No jest, tak já teda pojedu. A gear vám co dává, já to dobře. OK. Já to tady s tímhle tím letadlem rozjedem. Tak. Vzlet úspěšně, že já začnu brzdit. Protože já chci přistát na tohleto. Ještě jsem to v životě nehrál, takže nevím, jaký to bude. Trošku zrychlím to brzdění. Že tohleto bude asi malý. Letišťátko. No super, že? Ale já potřebuji někam přistát. Hoši. A dám jo ty na helikoptery. Počka. To interesuje helikoptery, tím pádem. Ne, tak to mi neříkej, že to musím restartnout. No, a teďka zkusím najít to největší letiště, to asi tohle to tím pádem. Jo, a tady dělá Trafford. Tak já zkusím najít něco dobrýho. Nějakou třeba, nějaký letadlo. Helikoptéry. Já zkusím se nebrat helikoptéru. A zkusím kliknout třeba
se zkusím vzít třeba tohleto. Lidi, neptejte se mě, co jsem si to vzal. Jiří, to je strašně pomalý, počkej, tak jako jsem čistá, to jsem to trochu čistá. Tak jsem čistá pěkně, tady čistá. Tak já jsem jako jsem čistá sama. Tak vypínám motor. Takhle se zakolím. Tak a přestala jsem. Já si vezmu teda asi něco jiného, to je strašný. Jump. Tak to hodilo v pusinku. Takže tady na pol, třeba to nic nebylo na pol. A já chci zkusit asi podle toho. Nebo group access, tu mám. Tak já si zkusím vzít třeba, já nevím, ale já si třeba zkusím vzít tohleto. A zkusíme přistát někam, takže tady je to dát ten Y. Takže a zkusíme třeba přistát sem na ten ostrov. Víte co, kdy je to takhle. Myslím, že to je strašně otravný zvíte ostrov. Tam najít je. Tak letím. Tady letím, díry vypnu a poletím pěkně se. Tady bych to asi trošku ještě zvedl. A tady byl nějak hold altitude. Ergo, to drží altitude. Mám je sletím správným směrem, ale podle mapy si myslím, že ne. To ne, to je zleva. Tak, a teď poletím, tak a letím. Tak já už bych asi pomalu začal trošku padat, pomalu. Protože chtěl bych mít nějaký letiště a pokud by šlo, tak asi si vezmu nějakou stíhačku. Takže to bude asi to Old Military, ne to Military. A už vidím to hory. Takže si budou sem za blízko. Vody, takže jako asi trošku na hlavu. A to se tak blízko nejsou, ale já bych měl začít brzdit. Bacha, blesky. Já to dám tak třeba na 30. Ať to rychle stoupne. A tady někde je letiště. To přistávací plocha. Tady, takže tady. Vypnám.
Já tady trošku zrychlím. Ale tam asi budou muset být proti otáčky. Ale nám nebrání. Já to zkusím takhle, ještě vlastně kola. To mě napadlo. Já hodně brzy, pojď dolů, pojď dolů. Tak já vypnu motor. Nebo jsem ready na protiotáčky. Tak dobrý, tak já si myslím, že přistání bylo úspěšné, a zkusím si stíhačku. Tady se spomnu a zkusím. A zkusím, jak to bude rychle moderní. Nějaký group access, až tady není, tak já zkusím třeba B2 bomba, bombe. To už je tvoj para, hustě hoš. Wow. Jenže to. Se pojď, já se tady nejde nějak vystřelit. Ačko, ačko, bombe, to bombe. Nevím. Ale jako zase tak rychlý to není, jako abych se přiznal, že to je stíhačka. No, že já si musím počkat na maximální speed. No. Takže. Jedeme. Tak zrovna. Takže teda si budeme trošku začít brzdit, protože to letadlo zase tak rychle nezatáčí. No i když zatočí tohleto na pohodu, ale strašně plochý. Doufám teda, že zítra zkusíme přistát na to největší letiště. Doufám teda, že to je největší letiště, že teď jako zpomalíme, zrovnáme se. Zkusíme to teďka bez těch kontrol. No, tak to jsem nás vítal, že to pomalí. Nebo to vítalo. No, tak půjde to vůbec není pomalí. OK, to je 505. Podle mapy letíme trochu jinam, takže. Teď já tady trošku. Tak to bude trochu, tak možná. Tak, od autka, ale tíme. A ty to tak nemůžeš zatáčet, ano. Ale jako by ty se nám pikoval. Škoda, že to nemá ani úvod. Ok, já bych chtěl pikat si něco trošku. Brzd! Trošku ty čekám, budu zvát ta přetáčky.
Marcos Dietrich. Так. Это наш сын. No, tak já nepotřebuji ještě na speedy žadníku. Co je to možná ono? Máte motor, ne? Já moc děkovat nechci. Ale jako tohle to ono. No, sama se na to potřebuji najet. Jsme rady přistát. Ještě bych to takhle zkusil víc vytočit. No nic, já si myslím, že jsme už pěšně přistáli a myslím si, že by tohle mohl být i konec pro tohle video, tak asi zdar.